Proč nemá želízka? Proč si držíš klobouk před ksichtem? Inspektore, ať ho sundá. Jeden obrázek protisk, dovolíte nám, je prosím. Je mi líto. Ať ukáže obličej. Nezdržujte, až jindy, vážení. Pozor, pozor, Becquerel, Becquerel, do kanceláře. Pane komisaři, pár informací, prosím. Promiňte. Čekáme tady na chodbě už půl dne. Je to ten vrah? Kdo? No přece ten chlap, co ho právě odváděli z vaší vyšetřovny. Má na kontě 5 zavražděných ženských, pochopte, pro naše noviny je to titulek na první stránku, tak je to on? No, tak je to někdo, s kým jsem měl dost dlouhý rozhovor. Zatím nepodám žádnou zprávu. Kolik je mu let? 30? Proč si zaklíval obličej? Myslíte, že vrah je šílenec? Promiňte, opravdu, madam, lituju. Víte přece, že jindy vám vycházím vstříc. Právě proto. A věřte mi, tentokrát mě musíte omluvit. To je škoda. Dostali jste záznam okolností všech 5 vražd, znáte nacionálie všech 5 mrtvých žen a zatím víc informací pro vás nemám. Pane komisaři, soudce Comelio je pověřený vyšetřováním vražd na Montmartru. Může nám on říct o dnešním výslechu něco víc než vy? Obávám se, že ne, výslech jsme zatím nehodnotili. Takže to byl výslech. Omluvte mě, madam. Příště vám to vynahradím, teď spěchám, mám povinnosti. Přeju vám hezký zbytek večera. A zítra? Uvidíme. Poroučím se. Mám poslat pro pivo a pro sendviče? Ani ne, stavím se někde cestou. Jasně. Jo, šéfe, Mazeta spí na služebce. Řekli jsme si, že zítra dopoledne vám ho předvedeme v želízkách. No to je vyloučeno. Proč? Musí držet klobouk před obličejem. A dejte mu dvojnásobný doprovod, aby někdo z reportérů mu ten klobouk nestrhnul. Zajistě, aby se o výslechu dozvědělo co nejvíc novinářů. Můžeš upozornit televizi, rozhlas. Jasně, spolehně to se šéfe. Mluvil jste už se soudcem? Pan Comelio dokonce svolil, aby nám policejní prefekt dal k dispozici několik žen z policejního sboru. No ne. Jean-Vierre, musíš zařídit, aby se z nich vybrali ty, které se nejvíc podobají typu zavražděných. To znamená od pasu dolů. Ty, no, kyčle. Já rozumím. Abych tak řekl, trochu kulatější. A samozřejmě bereme jenom dobrovolnice, bude to riskantní. Kdy vyhlásíme pohotovost? Na večer, řekněme v 6. A teď se jdi domů vyspat. Zítra toho moc nenaspíme. A ráno nemusíš chodit brzo, stačí v 11. Budu tady mít návštěvu profesora Tissota. Ano. Říká se, že pan primář je fajn chlap, úplně normální. Jakoby ani nebyl psychiatr. Slyšel jsem ho jednou jako experta u soudu. A... Tak jestli tě to zajímá, přijď. V 9. Ranní vydání! Svědek nebo vrah? Komisař Maigret vyšetřuje! Kupujte obzor! Schvaluju, pane komisaři. Kdybych byl na vašem místě, asi bych postupoval stejně, ledaže bych se bál rizika. Nebál. Ležela by na vás odpovědnost jako na mě. Dneska to musí skončit. Jacka Rozparovače a jeho sérii vražd do dneška nikdo nevysvětlil, šéf. A takových vrahů bylo víc, takže náš eventuální neúspěch by přece nebyl první. Ale nesejčkuj. Jsem rád, pane profesore, že jste potvrdil mou teorii. Ano, ano, může se stát, že jakmile se vrah dozví, že byl zatčen někdo jiný, že se někdo zmocnil činu, který on pokládá za svoje úspěšné dílo, bude se cítit jako okradený. Je možné, že se dopustí další vraždy, aby upozornil, že se policie mýlí. Dneska večer obsadíme na Montmartre celou oblast, kde se v posledních měsících odehrálo těch 5 vražd. Všechny ženy zabil stejným způsobem. A vždycky večer. Po setmění a na ulici. Ženy se navzájem neznali? No určitě ne. Náš aparát má za sebou 1000 hodin pátrání a nezjistil mezi nimi žádnou souvislost. Švadléna, poštovní úřednice, jedna pouliční holka, nejstarší oběť 52, nejmladší 20 let. Možná, že se podobali v tom, že měli poněkud kulatější boky, abych tak řekl, ale vždycky 1 až 3 bodné rány, roztrhané šaty. A z kabelky nic nezmizelo. Ano. A žádný pokus o znásilnění. Jen ty roztrhané šaty. Poslední oběť,
Před měsícem, v červenci, byla 30letá matka dvou dětí, vdaná, bydlela nedaleko místa, kde byla spáchána vražda v květnu. Šla nemocnému dítěti do lékárny pro lék. A pro veřejnost je to šok. Řekněte mi, pane profesore, vlastně především proto jsem vás požádal o konzultaci. Co je to asi za člověka? Jak byste ho charakterizoval? Dovolíte, šéfe, jestli smím. Chtěl bych podotknout, že od 2. února, to je od data první vraždy, policie důsledně eviduje a bezvýsledně sleduje všechny známé sexuální devianty. Jak bych toho člověka charakterizoval? Celkem za to, kromě údobí, kdy trpí duševní krizí, chová se vrah jistě jako normální člověk. Kdyby byl evidentně choromyslný, asi by lidé v okolí zaznamenali jeho výstřední chování a musel by se léčit. Ovšem, zabít 5 žen a rozervat na nich šaty znamená podle Freuda a dalších psychoanalytiků, že je to sexuální maniak. Jeho hra na normálního člověka nemusí být vždycky dokonalá. Ale nedovedu si představit, že by někdo o jeho vraždění věděl a nezabránil by tomu. Takže přece jenom sexuální deviant. Není to tak jednoznačné. U nás na klinice jsem vyšetřoval řadu zločinců a měli především jeden společný rys. Vědomou nebo nevědomou potřebu uplatnit se, vyniknout. Vždycky je žene pýcha. Ano, rozumím. Skoro všichni byli svým okolím považováni za slabé nebo za ostalé a pociťovali to jako ponížení. Takové dlouho potlačované pokoření se může projevit násilným činem, třeba atentátem. Potřebují vykřiknout do světa, co udělali, čeho jsou schopni, kolikrát provokují policii. Žijí víceméně nespolečensky, ale mohou mít například klidné manželství. Aspoň zdánlivě klidné, protože i v období klidu je choromyslný přece jen trochu divný. A je to inteligentní člověk? Má určitý druh inteligence. Musí být například schopen sehrát instinktivně a naprosto pravdivě svou komedii před ostatními lidmi, ať už je to manželka, rodiče, jeho známí nebo spolupracovníci. Ještě mě zajímá jedna věc. 5krát ho přepadla krize. 5krát vraždil. V kterém okamžiku se to stane, kdy se změní na vraha? Na čem závisí rozpoutání toho mechanismu? To se neví. Na to nemáme odpověď. Může to být vzpomínka na dětství, na minulost, na nějaké pokoření. Může to být nějaká vůně, zaslechnutí, nějaké věty, konflikt. S matkou, s manželkou. Hledáme vlivy v počasí. Může to být okamžitý nezdar, pracovní nebo sexuální. Od okamžiku impulzu k uskutečnění násilného činu může uběhnout velice krátká doba, ale i několik hodin. Na dny se takový interval počítá málokdy. Děkuju vám. Děkuju. Vraždil vždycky večer. Nikdy ne po 11. v noci a nikdy ne před 9. Všechny vraždy byly v okolí Montmartru. Evidentně výborně zná všechny ulice a uličky, aby mohl rychle po činu zmizet. Znamená to, že na Montmartru bydlel, nebo bydlí, nebo pracuje. Když říkáte, že od impulzu může uběhnout i několik hodin, dalo by se také předpokládat, že bydlí jinde, v jiné čtvrti. Čistě teoreticky. Poput neboli impuls, jak říkáte, může dostat kdykoliv během dne. A jestli čekáš, bude šero, důkladně si svou příležitost, například alibi v rodině, připravit. To hraje i s naší léčkou, pane komisaři. Jestli zatčení falešného vraha zapůsobilo, můžeme dnes večer mít, abych to nezakřiknul, můžeme mít naději. Je to velká odpovědnost. Naše policistky mají speciální kurzy sebeobrany a výcvik.
Kolegové obsadili i hotely, pokoje z okny na ulici. Na Lapoa jezdí jako opravář v monterkách na motocyklu. A inspektor Loňon převlíknul pár svých lidí za kamelotty večerních vydání. A tak dále, a tak dále. Jsem vám i nadále kdykoliv k dispozici, pánové. Odpoledne další výsled. Komisař Maigret je přesvědčen, že už větší vraha. Večerní vydání. Svědek nebo vrah? Čtěte naši reportáž. Muž bez obličeje. Vrah konečně za mřížemi. Je o maniaka z Montmartru. Budou mít pařížské ženy konečně klid? Co dělá pařížská policie? Viděl jste ho? Koho? No toho ožralu pod Lucernou. No a? No to je přece kolega Didier. Hrozně rád se přestrojuje a předstírá, že má opici. Tři čtvrtě na 11. Ještě čtvrt hodiny a začnu mít jistotu, že všecko bylo na draka. Ale šéfe, vždycky vraždil do 11 hodin. To přece neznamená, že nemůže udělat výjimku. Není to naše Marta? Tamhle, jak se líbá pod stromem s tím vojákem. No, to je snoubenec. Asi doprovodil do služby. Co mám z toho teoretizování a z těch konzultací? Vrah nemá vzpomínky na dětství, drží prázdniny někde u moře, nikdy nebude mít potřebu sebeuplatnění a nikdy ho nebude hnát pýcha. Je to obyčejný zabiják a gauner. Fuj. Je to vedro k tomu. Kudy mám jet teď? Pořád stejnou trasou. Kudy chceš? Šéfe, já bych ten dnešek tak záporně nebral. My děláme, co můžeme. Tamhle ta panička. S tím psem. Aha. No to je taky od nás? Ne, ne, tahle ne. Ale hoděla by se, že? O ty rozměry. Ten objem. Počkej. Zastav. Neslyšíš něco? A jeď. Rychle něco se děje. Inspektor Mauvoisin, pane komisaři, podařilo se mu utéct. Pronásledujeme ho. Přepadená žena není zraněna. Je to Marta, pane komisaři. Pojďte k nám, Marto, pojďte. Před chvílí jsme ji viděli s vojákem, no, s tím snoubencem. Potřebujete mě, pane komisaři? Ne, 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 dělejte si svoje, nezdržujte se. Zajistíme svědky. Rozejděte se, pane, rozejděte se. Dobrý večer. Nedokázala jsem ho zadržet. No, sedněte si k nám do auta. Ale zůstal mi v ruce jeden knoflík z jeho saka. Knoflík? Pane inspektore, budu v kanceláři, uděláme především popis pachatele, zavolejte mi. Jistě. Chcete koňak? Abyste se uklidnila. Děkuju, nikdy nepiju, ale dám si cigaretu, když dovolíte. A jistě, samozřejmě. Tak povídejte, měla jste strach? Ani ne. Ten knoflík jsem dal Mersovi, podívá se na to. Dobře. Viděli jsme vás s nějakým vojákem. To byl můj snoubenec, sešli jsme se na chviličku. Když jsem pak šla a měla tu tmavou úzkou uličku, měla jsem divný pocit a sotva jsem přišla, chytil mě ten chlap za krk. Vůbec nevím, jak se mi podařilo, úplně vzorově, že jsem mu zkroutila předloktí. Muselo ho to dost bolet, pustil mě a praštil sebou na chodník. Šla jsem po něm, že ho zadržím, ale vymknul se a já jsem zachytila jen knoflík na saku. Bylo to strašně rychlé. Měl nůž? Bylo to něco menšího než dýka. Marto, vy jste byla instruktorka juda, víte? Ano, byla. Popis pachatele, prosím. Vypadal dost mladě. Světlejší, kaštanové vlasy, nevětší než já, tedy menší postavy. Nebránil se, okamžitě utíkal. Děláš si poznámky. Jean-Vierre. Samozřejmě. Tak dál, prosím. Co to znamená, vypadal mladě? Asi na 30. Vlasy? Bouhé, krátké. Moc krátké ne. Když se svalil na zem, vlasy mu visely přes ucho. A jak vypadal? Jako tulák, dělník, úředník, tlustý, hubený? Nebyl tlustý a vypadal nějak všedně. A Marto, jaký měl oblek? U knoflíku zůstal kousek látky ze saka. Měl stejné kalhoty? Možná, měl tmavý oblek. A nebyl to tulák, byl to někdo, o kom se říká, že je něco lepšího. Aha. Čisté ruce... A měl prsten.
Určitě. Jaký? Snubní nebo s kamenem? Snubní, určitě. Všimla jsem si, když se po mně ohnal. Roztrhnul mi sukni a bluzu vzadu a... Srdečnou, Marto, běžte prosím vás vedle do kanceláře a napište mi všecko, co jste říkala. Haló? Jako svahový úkol. Ano, hned. Třeba se vám vybaví další věci. Zatím dík. Chce s vámi mluvit Luňon. Maigret! Moment, inspektore. Jean-Pierre, dej Martě psací stroj a zavolej Likasovi, ať předá všem inspektorům popis pachatele. Halo? Halo, inspektore. Loňon u telefonu. Ano. Loňon, pane komisaři, jsem v bistru u Papouška. U Papouška, to znám. Sledovali jsme s Movoazénem směr, kudy pachatel utíkal a zdejší hostinský mi sdělil, že v době, která nás zajímá, to jest krátce po přepadení té ženy, telefonoval odtud muž, kterého žádný host nezná. Byl tu poprvé, nic nekonzumoval, šel rovnou do kabiny a tím na sebe upozornil. Jak vypadal? Byl světlovlasý, mladý, menší postavy, tmavý oblek. Já si myslím, ale to je moje domněnka, samozřejmě může být falešná, že? Pokračujte. No, že telefonoval někomu, kdo měl pro něho přijet na určité místo autem. Nás bohužel nenapadlo kontrolovat auta, kde bylo víc lidí než jeden, za to se velice omlouvám. No ale prosím vás, já to chápu. To by byl první případ, že by takový maniak nejednal sám. Ovšem, uzavíráme celý okrsek. Ano. Děkuji za zprávu, inspektore. Nechci vás zdržovat. Spojte se, prosím, s Likasem. Díky. Vstupte. Dobrý večer. Dobrý, tak co je, člověče? Spolehám na vás, merci, jako vždycky. Vykoumal jste něco? Víc uslyšíte až zítra ráno, až otevřou kanceláře firmy s krejčovskými potřebami. Dneska vám řeknu jenom to, že knoflík je velmi kvalitní, na konfekční oděvy se tahle sorta nedává. Výrobce se určitě najde, protože knoflíky na zakázku dělá jenom pár firem. Nit na přišití knoflíku je obyčejná, takovou používají všechny švadleny a krejčí. A to je mi na nic, člověče. Ale... A teď to přijde? Hádejte. Ale ten kousíček látky... Ano, ale ten vytržený kousíček tmavé látky ze saka je velmi zajímavý. Útek je nevýrazně šedý, protkaný zvláštním světlemodrým vláknem. A teď bych skoro odpřisáhnul, že je to import. Anglie. Seznam agentů těhle krejčovských materiálů vám doručím. Provokace se nezdařila! Vrah proklouznul léčkou, kterou mu nastražila policie! Vězeň s kloboukem na obličeji byl podfuk! Čtěte večerní vydání! Kdo tedy přepadá ženy na Montmartru? Komisař Maigret odmítá informovat veřejnost! Jak se jmenuje přepadená žena? Kupujte obzor! Tenhle knoflík, pane inspektore, je skutečně náš výrobek. No, takže mám štěstí. Tuhle sérii jsme posílali zhruba do 40 krejčovských salonů. Do 40. Tolik salonů? V Paříži 28. A na venkově přibližně 12 firem. Ovšem, tenhle útržek skutečně je z anglického materiálu. Nabízeli jsme ho krejčovským firmám už na podzim. No, máte přehled, kdo si látku objednával? Samozřejmě. Je to asi 10 krejčovských závodů. Najdu vám jejich adresy, pane inspektore. No, to jsem rád, že to nešlo na odbyt. Můžete mi dát několik ústřičků sebou? Zajisté, pane inspektore. Ano, i tyto knoflíky jsme dávali k tomu obleku. Můžete mi říct adresu a jméno zákazníka? Samozřejmě, pane inspektore. Ovšem, ten pán už je po smrti. On zemřel v Torontu. A tyhle knoflíky jste dávali na ten oblek? Původně ano, pane inspektore, ale pak si zákazník přál spíše nějaké domodra, tak jsme je dodatečně přešili. Mimochodem, právě včera tady pan doktor byl a ty modré knoflíky jsou opravdu vhodnější. No, no tak děkuji. A dávali jste na ten oblek přesně takovéhle knoflíky? Moment, kouknu se. Možná, že jo. Přesně, prosím. Jo, to jsou ty samý.
Pan architekt má vkus, on hned věděl, co k čemu pasuje. Zákazník, kterému jste šili oblek z téhle anglické látky, je architekt? Jo, je to lepší fajnovej pán. Jmenuje se Monsen. Je ženatý. Moc hezkou paničku má. Ona s ním chodí a radí mu. Já jim šiju už hezkých pár let. Znáte adresu? Je to kousek odtud, na bulváru Saint-Germain. Počkejte, najdu vám číslo. Ještě moment, abych zbytečně nezdržoval, jde totiž o dědictví za moře, víte? Je to pán spíš menší, že? Ne moc tlustý, má světlé vlasy a je mladý. Jo, to vypadá na něj. Chápu, takže zákazník nejdřív objednal a pak odřeknul. Máte látku i knoflíky na skladě a ještě jste ani nezačali šít. Děkuju vám. Jenom jestli to vyjde. Určitě jedeme na správné místo, šéfe. Uvidíte. Je fakt, že někdo jiný ten oblek v Paříži nemá. Dva inspektoři vystoupili asi před hodinou do nejvyššího patra domu. Mají tam stráž u půdy. A policejní vůz parkuje proti tomu domu. No, teď ho už vidíte. Kolik máme lidí v ulici? No to nevím přesně, 20. O, možná, že víc. A posádku sanitky. Bude to zbytečné. Tenhle typ vraha se zřídka kdy brání a nikdy neútočí na policii se zbraní. Tak pojď. Zůstaneš na chodbě, do bytu půjdu sám. Co si přejete, pane? Je pan architekt Monsen doma? Já nevím. Počkejte, prosím, zeptáme se milost paní. Co je odjelo? Co si pán přeje? Dobrý den, mluvit s vaším manželem, je doma? No je doma, ale ještě spí. Včera večer dlouho pracoval. A s kým mám tu čest, prosím? Kriminální policie, komisař Maigret. Pojďte dál. Hned jste se mi zdál nějaký povědomý, pane komisaři. Znám vás podle fotografií v novinách. Odilo, vzbuďte pána, že na něj čekáme s panem Maigretem v saloně. Ano, paní. Posaďte se u nás, pane komisaři. Váš muž je zvyklý spát do 11. Pracuje často pozdě do noci. Je umělec. Byl včera v noci venku? Na procházce? Pokud vím, tak nebyl. V pracovně a v ložnici měl pořád světlo. Do půlnoci určitě. Vy nemáte společnou ložnici? To je přece v dnešní době normální. Má váš manžel hodně zákazníků? Na to, že není úplně zdravý, bere zakázek až moc. Promiňte, že jsem vás nechal čekat, ještě jsem spal. Dělám totiž návrhy na zařízení jednoho venkovského sídla. Hrozně to spěchá a seděl jsem nad tím skoro do rána. Pane Maigrete, čemu máme děkovat za vaši návštěvu? Rád bych vám položil několik otázek, paní Monsenová. Můžete nás nechat o samotě? Ano, pane, ale já nechápu... Prosím... Marceli, kdybys mě potřeboval, budu ve svém pokoji. Především, kde jste byl včera večer, pane Monsen? Doma, až do 2 nebo do 3 ve své pracovně. Co jste měl na sobě? Šedivý oblek, ze kterého mám teď na sobě kalhoty. Po večeři jsem si vzal pracovní halenu, protože je pohodlná. Pane architekte, máte ve své garderobě oblek ze stejné látky, jako je tenhle vzorek? Je to anglická látka. Ne, nemám. Ale dal jste si takový na podzim ušít, ne? A, už vím. To je ten oblek, co mi na saku někdo v autobuse vypálil cigaretou díru. No, tak ten už nemám proto, protože nesnesu kolem sebe poškozené věci. Už od malička. Ani hračky, ani punčochy nebo boty nikdy nesnesu spravované. Nevím, proč jsem už takový. Takže jste oblek zahodil? Do popelnice? Ne. Daroval jsem ho. Jednou večer jsem ho vzal přes ruku, šel jsem na svou oblíbenou procházku na nábřeží a tam jsem ho dal nějakému tulákovi. Jak je to dlouho? 2 nebo 3 dny. A boty, které jste měl na sobě? Neměl jsem boty, měl jsem pantofle, ty, co mám na nohou teď. Řekl jsem vám už, že jsem byl ve své pracovně. Odilo! Odilo, pojďte sem na chvíli. Ano, pane. Komisař Maigret se vás chce na něco... zeptat. Ano, pane. Spíte tady v bytě? Ne, pane. Mám pokoj nahoře, v 6. patře.
Tam jsou garsonky pro služebnictvo z domů. Kdy jste šla včera večer nahoru? Po nádobí. Kolem 9, jako vždycky. A kde byl v tu dobu pán? V pracovně. Jak byl oblečený? Jako teď, v tom domácím. Kdy jste viděla naposledy jeho oblek s modrošedými proužky? Nevím, já totiž pánovi obleky nemám na starosti. On si je žehlí a čistí sám. Nemluvila o tom vaše paní, nebo nezaslechla jste, že váš pán si stěžuje, že mu někdo propálil sako cigaretou? To nevím. Já neposlouchám, o čem páni hovoří. Většinou se baví o věcech, kterým ani nerozumím. Dobře, můžete jít. Kdyby to nebylo tak trapné, tak já bych se docela bavil, ale opravdu nevím, proč vás můj oblek tak zajímá a už vůbec nevím, proč jste přišel. Musím vás požádat, abyste odložil pantofle a vzal si střevíce, protože pojedete laskavě se mnou na komisařství, pane Monsene. Tam se dozvíte víc. Ano, ale... Pospěšte si, prosím. Šel jsem s vámi dobrovolně. Předpokládám, že mám nárok dovědět se, proč vás moje osoba zajímá. Existuje podezření, že jste spáchal jakýsi zločin, pane Monsene. Cože? Proto vás musím vyslechnout. Určitě. To je neuvěřitelné, jaký zločin. Ale prosím, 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 já jsem k dispozici, jak je libo. Kolik je vám let? 32. Vypadáte mladší. Jak dlouho jste ženatý? 12 let. Ženil jsem se ve 20. Vy jste architekt? No, nemám diplom, nemám ani maturitu, takže používám označení dekoratér. Začal jsem v 17 jako malíř. Obrazy, které jste viděl u nás v saloně, jsem maloval já, takže tak úplně ztroskotaná existence nejsem. Vy si asi myslíte, že jsem příživník na majetku své ženy, vidíte? Titul dekoratér může používat každý, že? Oceňuji vaši šetrnost. Chtěl jste asi mírně naznačit, že nic neumím, ale já mám dost zákazníků a důvěřují mi. Kde jste se narodil? V Paříži, blízko Montmartre. Moje maminka tam vlastní dům, kde měl otec kdysi řeznictví. Rodiče zemřeli? Otec. Maminka ještě žije. Navštěvujete ji? Snažíte se dobře? My jsme se vždycky dobře snášeli. Dále. Pane komisaři, mám tady slečnu Martu. Dobrý den. Pojďte dál. Chcete se seznámit s mým hostem? Prosím, pojďte blíž. Dovolte, abych vás představil. Ne, není třeba. Není třeba, pane komisaři, myslím, že je to on. Byl jinak oblečený, ale jsem si skoro jistá. Přišel jsem kvůli vašemu synovi, paní Monsenová. Kvůli Marcelovi ne. Proč? Co od něj policie chce? Předpokládám, že vás navštěvuje. Ano, často. Přichází se svou ženou? Proč vás to zajímá? Byl tu váš syn včera večer? Nebyl. Nechcete mi vysvětlit, co se děje? Jsem ve svém bytě a nemusím vám cokoliv říkat. Lituju, paní Monsenová, ale musím vám sdělit, že váš syn je v podezření, že zavraždil v posledních měsících 5 žen v ulicích tady v okolí. Co jste to povídal? Včera v noci se vrahovi nepodařilo 6. vraždu dokonat. Stalo se to nedaleko vašeho domu. No, a co? Nedaleko mého domu. Co je mi do toho? A co si to dovolujete? Můj Marcel by nikdy nic takového neudělal. Vy ho neznáte. Je to vzdělaný člověk, on už jako dítě byl slabý a citlivý. Pochopte, vždyť mu ublížíte. Je talentovaný. V poslední době má už několik zákazníků. Váš syn vám včera večer telefonoval? Ne. Kdy jste ho viděla naposledy? Nevím. Kdy jsem chodíval? Nevím.
prodělal v dětství nějakou chorobu? Průdušky a spáničky. Co mi to chcete namluvit? Že je blázen? Proč se ženil, když mu bylo 20? Souhlasila jste s tím? No proč ne? Já jsem je dokonce sama seznámila. Vždyť to byly oba vlastně ještě děti. Neměl žádné zaměstnání. Držela jsem je finančně, pak ona zdědila dost majetku a teď se ode mě odtahuje. Snacha? Vy spolu nevycházíte dobře? To je soukromý život. Do toho policii nic není. Kde je teď Marcel? Na komisařství, v mé kanceláři. Jo, chcete zavřít? Jak si to představujete? Máte důkazy? Děvče, které chtěl včera večer zabít, ho poznalo. Lže! Chci tu běhnu vidět. Já jí to řeknu. Teď na večer uděláme rekonstrukci přepadení, aby si to děvče ještě jednou ověřilo, jestli vašeho syna poznává. Upozorňuji, že tohle tak nenechám. Budu si stěžovat. Dojdu si za ministrem. Obrátím se na prezidenta! Večerní vydání! Matka zadrženého architekta Monséna, vdova pořezníkovi z Montmartu, prohlásila, že celý svůj majetek obětuje honorářům pro advokáta. Kupujte Obzor! Tajemství smrti pěti žen! Reporter Obzoru neopustí komisařství celou noc! Čtěte zítra Obzor! Maigret! Ano? Ano, rozumím. Udělejte zápis. Pro Sako pošlu inspektora Jeanviera. Dík. Sako. Sebrali tuláka. Je to ten, co mu říkáme Velký Pavel. Má na sobě evidentně Monsenovo sako. Vytrželý knoflík. A klopu skutečně propálenou od cigarety. Doneseš sako Mersovi a zeptáš se ho, jestli může zjistit, jaké propálenina stará. Chci vědět, jestli byla klopa propálená dneska v noci, nebo ráno, a nebo... jestli se to stalo před 2-3 dny. No, myslíte, že v tom saku vraždil Veliký Pavel? Ale to sotva. To by ho Marta poznala. Přece rozezná tuláka od bezbarvého světlého blondiáka menší postavy. Pavel je vazba. No, ten Monsen má takový nějaký dětský a plachý úsměv, nezdá se vám? Jako nevinné dítě. A navíc svědectví Marty je už 100%. Před chvílí skončila rekonstrukce na místě včerejšího přepadení. A Marta nepochybuje, že to byl Monsen. Jak se choval při rekonstrukci? Tak úplně pasivně. Jako náměsíčně, jako by se ho to netýkalo. Ale je to on. Já prostě nějak vím, že je to on. Ovšem pro všechny případy, ať Mers prozkoumá to sako mimořádně důkladně. Překvapení nejsou nikdy vyloučené. Tak já jdu, za půl hodiny jsem zpátky. Zajedeme pak spolu ještě k mladé Monsenové. Aha. Já si teď znovu popovídám s dekoratérem. Děkuju. Nemáte hlad? Ne, už ne. Jste unavený? Ne, ani ne. Vždyť víte, že jsem spal do 11. Jste někdy moc nešťastný. A proč bych měl být nešťastný? Kdy jste přišel na to, že nejste jako ostatní? Vy myslíte, že nejsem normální? Když jste byl mladý a když jste se ženil, už jste o tom věděl. Co ti myslíte? Co ti myslíte? Vy určitě víte, že vám nehrozí ani šibenice, ani kriminál. Vidíte. Mně nehrozí nic. Já jsem nevinný. Já jsem neudělal nic z toho, z čeho mě podezíráte. Jestli věříte víc nějaké pitomé káče, kterou jsem nikdy v životě neviděl, tak já vám nebudu už na nic odpovídat. Já nemám co říct. Jak chcete. Thank you.
Je dekoratér Monsen, pětinásobný vrah. Slíbil jste podrobné informace, pane komisaři. Jak dopadla konfrontace přepadené oběti s Monsenem? Proč tajíte jméno přepadené ženy? Zdržovala se snad bytě u někoho, o kom nemá manžel ani tušení? Madam, pánové, musíte prominout. Teď strašně spěchám. Případ bude uzavřen zítra ráno. Všichni potřebujeme spát. Chystáte další léčku? Dodržím, co jsem slíbil. Během dopoledne dostanete všechny informace. Máme vaše slovo. Máte. Opravdu chcete zavést domů, komisaři? Ne, nejdřív ještě na Boulevard Saint-Germain. Paní Monsenová. Můžete mi vysvětlit, proč se můj manžel ještě nevrátil? Proč jste ho nepřivezli? Až nám uspokojivě vysvětlí určité časové nesrovnalosti. Vy si vážně myslíte, že on je ten... Nechápu. Až zjistíte svůj omyl, budete litovat, že jste mu ublížili. Víte dobře, že je slabý, že nemá pevné zdraví. Určitě těžce nese, že ho tak ponižujete. Je přece bezbranný jako dítě. Vy ho milujete? Je to můj manžel. Promiňte, ale co to znamená? Že ho milujete? Nebo že jako žena musíte stát při něm? Vysvětlete si to sám. A kde je teď Marcel? Kde bude spát? Vy už jste ho dali do vězení? Nemá s sebou ani prádlo. Je u mě v kanceláři a starej se o něj. Odmítá vypovídat. Zítra ráno ho můžete navštívit. A jinak nemáte nic, co byste mi chtěla říct, paní Monsenová? Nic. Opravdu nic. Nevzpomněla jste si náhodou, že jste včera večer jela někam autem? My teď v létě auto nepoužíváme. Přes prázdniny je v garáži u tchyně a tam já nechodím. Paní Monsenová, jistě si uvědomujete, že jestli je váš muž vinen, a my máme všechny důvody tomu věřit, že mu nehrozí trest smrti ani nucené práce. Právě před hodinou jsem mu to říkal. Muž, který pětkrát zabil na ulici ženy a v zápětí na to jim roztrhal šaty, je nemocný. Když neprožívá krizi, chová se asi docela normálně. Je zajímavé, že nikdo z jeho známých nebo příbuzných se nad jeho chováním nepozastavil. Jinak bych ho dal do ústavu. Posloucháte mě? Ale ano, poslouchám, jen mluvte. Poslyšte, nebojte se někdy? Nemáte pocit, že jste byla během měsíců vystavena smrtelnému nebezpečí? Vůbec ne. Proč? A prosím vás, mluvil jste s mou tchýní? Co říká vašim myšlenkám ona, jeho matka? Protestuje. Stejně jako vy. Smím se vás zeptat, proč se vy dvě nesnášíte? Není to důležité. Banální žárlivost matky, že jí snacha odvedla dítě. Manžela mi tedy dnes domů nepustíte? Určitě ne. Takže teď už domů, komisaři. Ne, zavolám ženě, ať mi nečeká. Lehnu si na chvíli ve služebně na komisařství. Potřebuju si připravit zprávu pro soudce Komélie, pro novináře. A zjistí mi do rána, co vydumal Mers nad tím propáleným sakem. Haló. Javier. Co je? Říkal jsem, že chci mít klid. Ale komisaři, promiňte, že vás budím. No tak co je? Máme další vraždu. Žena pobodaná nožem, rozervané šaty. Dopadovi. Kde? No, zase tam, poblíž. Montmartre, Mestrova ulice. Kdy?
Asi před hodinou, to znamená těsně před půlnocí. Volal Loňon. Monsén je pod zámkem, nezdrhnul. Je pod zámkem, bohužel. Tak jedeme. Šest bodných rán, čtyři do prsou, jedna do zad, jedna do krku. A lékař zjistil ještě další povrchové bodnutí a škrábance na předloktí a na rukou. Našel jí strážník. Ještě jí z rány na krku tekla krev. Zase taková hezká holka. Roztrhaný oblek, vidíte sami, prosím. Tentokrát jí rozerval sukni skoro na kousky. Kabelka? Legitimace. Měla u sebe všechno. Je to 19letá Žanin Lorentová služka. Místo a čas odpovídá předešlým vraždám. Způsob usmrcení je stejný. A šaty škrábance. A má na sobě sitě modré šaty, jako měla ta předposlední oběd, prosím. A v modrém byla, myslím, i ta druhá, nebo třetí, teď bohužel nevím. Inspektore, zaříte převoz do ústavu pro soudní pitvu. Přijede za vámi služba z kriminálky. Budete společně zjišťovat poměry v rodině zavražděné, její cíl, dnešní vycházky. Vytipujete podezřelé osoby z jejího okolí. Ano, rozumím. I když... Nadám vám zprávu, kdyby se něco změnilo. Fotograf, rychle! Tak co, pane Medvede? Ve vězení máte záhadného muže s kloboukem na obličeji. Máte pod zámkem architekta Monséna, který údajně přepadl na Montmartre trenérku Juda, a teď stojíte nad čestou vraždou. To už není léčka na novináře. To je průšvih, co? Jak víte, že se tady něco dělo? Jistě je pár lidí, co vědí, že je tisk k něčemu dobrý. Nejste si moc jistý sám sebou, pane Megrete? Proč tutláte, kdo je ten rozparovač? Zítra dopoledne dostanete podrobné informace. Mám něco zařídit. V pět mě vzbudíš. Mm. Sežeň mi tady někde stroje kapěnu na holení. No. V 6 ráno pojede někdo pro obě Monsénové. Starou i mladou, a předvede mi je k výslechu. Kdo má ještě pohotovost? Lopová, Hlíka. Pošli je ke mně, ještě teď hned. Potřebuju, aby mi do rána zjistili alibi. Jo. Počkej. Měla Marta při tom přepadení na sobě modré šaty? Měla. Další vražda! Komisař Megre se zmýlil! Šestá vražda! Štěte obzor! Ještě jednu kávu, šéfe. Ne, to zatím stačí. Snídal jsi? No, už před pátou. Obě ženské jsou tady. Sedí vedle v kanceláři. A co? No nic. Mlčí. Dal jsem jim na stůl noviny, aby viděli titulky o vraždě. Ale nic, nic. Jako by se neviděli a neznali. Jo, volal vás soudce Comelio. Řekni mu, že nevíš, kde jsem. No samozřejmě. Chcete teď slyšet hlášení? No tak začni. Víš něco od Merse? Ano, vím. Vzkazuje, spálenina na látce saka není v době zkoumání, to je dneska v noci, starší než 12 až 24 hodin. Čili ten, kdo předevčírem měl v úmyslu zavraždit Martu, měl sako ještě nepropálené, pravděpodobně ho záměrně poškodil a zahodil až ráno. No tak dál, jaké mají na včerejšek alibi obě dámy. Moment, šefe. Tady. Inspektoři Líka a Lapová nedošli k žádnému jasnému výsledku. Matku neviděl nikdo odcházet nebo přicházet. V žádném krámě na Montmartre večer ani ráno nenakupovala. Má totiž od svého domu vlastní klíč. A mladá Monsénová?
V domě na bulváru Saint-Germain otvírá, zavírá domovnice. Večer zamyká v 10:30. Ráno otvírá v 17:30 kvůli popelářům. No, to by sice odpovídalo časovému určení dřívějších vražd, ale tahle poslední ta se odehrála k 11. hodině, takže... Dobře. A co ta mrtvá? Loňon ještě šetření neuzavřel. Říká, že to byla slušná ženská. Byla vyprovázet snoubence na nádraží, slouží u starých lidí. Podezření zatím Loňon nemá na nikoho. Motiv nenašel. Znásilněna nebyla. Poslyš, Jean-Vierre, kdyby včera vraždila mladá Monsenova, mohla se vrátit domů v noci, když byl dům zavřený? No, šefe, na to jsem taky myslel. Jenomže domovnice tvrdí, že si pamatuje, kdo v noci zazvoní a komu otevře. Ovšem, Loňon zjistil, že si dává šláftrunk, že se na ní musí zvonit několikrát a že pak ani nevnímá, kdo jí co řekne. Nehledě k tomu, že Monsenovi mohli mít bezvědomí domovníka svoje klíče. Prostě, že by některá z dam se v dnešní noci vracela pozdě domů, zatím nedokážeme. No jo. Důkazy musíme prostě vyšlapat a vysedět. Zřejmě se budeme ještě delší dobu trápit. Máme jedině svědectví Marty na přepadení, víc nic. Zkusíme to ještě jednou. Přiveď mi Monsena. Prosím, šéfe. Asi za čtvrt hodiny zazvoním, aby přivedli obě dámy. Nemám o čem mluvit. Ještě jste si to nerozmyslel. Ne. Dali vám přece přečíst dnešní noviny. Co říkáte šesté vraždě na Montmartre? Nečtu noviny. Někdo se pokouší zachránit vás. A je mu jedno, že to stálo život mladého děvčete. Já nevím, o čem mluvíte. Jednou mě obvinujete z přepadení, teď zase z vraždy. Z pěti vražd a jednoho přepadení. Šestá vražda je dílo někoho jiného. Poslyšte, nechcete to skoncovat. Kdybyste promluvil včera, mohla ta dívka ještě žít. Pochopte, že o tom nic nechci vědět. Já vím, že nechcete. Předvolal jsem vaši ženu a vaši matku. Vy asi tušíte, jako já, že jedna z nich se rozhodla vás za každou cenu zachránit. Nebudu mluvit. Podívejte. Vy jste nemocný. Nejste normální. Víte o tom? Nevím. Lékaři pravděpodobně rozhodnou, že za své hrozné zločiny nezodpovídáte. Jste jedináček, byl jste dítě pořád nemocné a slabé a vaše matka vás dodneška zbožňuje a obdivuje. Oženila vás s dívkou, která vás ošetřuje, pečuje o vás a miluje vás tak, že matka žárlí. Vám to vyhovuje. Žádná z obou žen nechce, abyste se osamostatnil. Vydržují vás finančně. Vy je potřebujete. Ale obě vás vlastně ponižují a pokořují. Je to tak? Já vím, proč mi neodpovídáte. Musel byste přiznat svou zbabilost. Kolikrát vás přepadla touha zbavit se jich. Zabít je. Jednou jste dospěl k šílenému předsevzetí, že si musíte nějak dokázat, že se umíte prosadit a uplatnit. Jak to uplatnit? Já nemyslím zaměstnání, protože vy jste vždycky věděl, že jste ztroskotanec a amatér. Když jste ty dvě panovačné ženské někdy nesnášel, začal jste se mstít a vybíjet na jiných. Vražda byla vždycky pokládána za nejtěžší zločin a lidé myslí, že to vyžaduje výjimečnou odvahu. Ta první vražda, 2. února, vám přinesla úlevu. Okamžik opojení
a snad i sebevědomí. Bodnul jste, ale to vám nestačilo. Chtěl jste se rozuřit. Roztrhal jste na oběti šaty, kalhotky, podprsenku. Trhal jste vlastně symboly ženskosti. Neznásilňoval jste, protože nejste schopen pohlavního aktu. Já nechci nic slyšet. A teď bych rád věděl, jestli vás vaše matka nebo vaše žena podezřívala. Jestli ve vás tušili vraha a kryli vás. To by snad bylo ještě šílenější a zrůdnější. Já nic nevím. Obě ženy soutěží už kolik let o to, která z nich vás miluje víc. Ta, která je nevinná, ví, že to udělala ta druhá. A dokonce mám dojem, že jí to závidí. Nad čím se usmíváte? Jen tak. Jste dokonce rád. Maigre. Ano, pane soudce, je tady u mě. Ne, novináři nelhali. Ještě asi hodinu. Ano. Jste zločinec. Jste vrah. Ne, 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 já už to neudělám. Nebojte se. Ne, neudělám už to. Nebojte se, nebudu vás bít. Ne, ne. Vy se bojíte? A vidíte, to mě nenapadlo. Kdybyste dostal včera facku, určitě byste se zhroutil a přiznal. Ano, šéfe? Jean-Vierre, pozví je. Račte vstoupit, dámy. Obě? Obě, ano. Posaďte se, prosím. Přejete si úřední zápis, pane komisaři? No všem, inspektore. Mohl bych vyslýchat každou z vás zvlášť, ale zkusíme to z jedné vody načisto. Nemám v úmyslu vás klamat, dámy, nebudu vám tvrdit, že se váš syn a manžel k pěti vraždám a jednomu přepadení přiznal. Žádám vás, abyste s námi tímto způsobem nejednal. Dovolte, prosím, pane komisaři. Přinesla jsem Marcelovi ovoce. Děkuju ti, ale nemám chuť. Prosím tě, řekni mi... Nečet! Zakazuju vám oběma, abyste mluvili bez přítomnosti advokáta. Zakazuju, abyste... Jestli se budete takhle chovat, dám vás odvést, paní Monsenová. Chci vám vysvětlit. Rozumíte, já a Marcel... Rozumíte, já Marcela znám jako matka. Nechte toho. Podívejte, dámy. 6 měsíců žijou lidi v Paříži ve strachu z řádění vraha 6 žen. Zavraždil o jednu méně. Jedna z vás totiž doufala, že Marcela zachrání, když spáchá vraždu přesně tak, jak by to udělal on. A já jsem navíc přesvědčen o tom, že ta žena nejen tušila, ale dokonce věděla o jeho činech. Miluje ho tolik, že mu všechno odpouští a dokonce vraždí. Ona je zrůdná. Ještě zrůdnější než on. Monsen je nemocný, dostane do životí v blázinci, ale ta žena, je to jedna z vás dvou. Všechen strach Paříže zaplatí před soudem ona. Aby Marcela nestratila, riskovala svou hlavu. Mrtvé dívky a ženy nebrala na vědomí. Chcete k tomu něco říci, paní Monsenová? Je to moje dítě, pro ně umřu. Nezáleží na tom, co udělal. Nezáleží na kurvách, které courají večer po Montmartru. Přiznáváte se, že jste zabila 19-letou Žaninu Laurentovou? Nevím, jak se jmenovala. Zabila jste včera večer mladou dívku v Mestrově ulici, abyste odvedla pozornost od zločinu svého syna? Ano, udělala jsem to. Můžete mi říct, jakou barvu měly šaty dívky, kterou jste bodala nožem? Byla přece tma, nevím. Byla přepadena necelých 5 metrů od lucerny. Když jste jí rvala šaty, musela jste je vidět. Nevšimla jsem si. Šaty byly modré. Udělala jsem to já, pane komisaři. Ano, šaty byly opravdu modré. Dokončí to, Jean-Vierre.
Pane komisaři? Ano, madam. Kdo je to? Už se přiznal? Ještě pár minut, dokončuje se zápis. A kdo je to? Komuniké protisk bude podávat soudce Comelio, všechny detaily, inspektor Janvier. Poroučím se. Díky. Dodržel jste slovo, komisaři. Tedy skončil detektivní příběh Georges Simenona Maigret chystá léčku. Z překladu Jarmily Frýdlové pro rozhlas zdramatizovala Jaroslava Strejčková, dramaturg Hynek Pekárek. Účinkovali Rudolf Hrušínský, Vladimír Brabec, Jiří Plachý, Alexandra Tomanová, Bohumil Švarc, Jiří Adamíra, Petr Svoboda, Věra Kubánková, Jiřina Chlumská, Miluše Šplechtová, Viktor Vrabec, Stanislav Brůdr, Jana Drbohlavová a další. Režii měl Jiří Horčička. Můžete mi vysvětlit, proč se můj manžel ještě nevrátil? Proč jste ho nepřivezli? Až nám uspokojivě vysvětlí určité časové nesrovnalosti. Vy si vážně myslíte, že on je ten... Nechápu. Až zjistíte svůj omyl, budete litovat, že jste mu ublížili. Víte dobře, že je slabý, že nemá pevné zdraví. Určitě těžce nese, že ho tak ponižujete. Je přece bezbranný jako dítě. Vy ho milujete? Je to můj manžel. Promiňte, ale co to znamená? Že ho milujete? Nebo že jako žena musíte stát při něm? Vysvětlete si to sám. A kde je teď Marcel? Kde bude spát? Vy už jste ho dali do vězení? Nemá s sebou ani prádlo. Je u mě v kanceláři a starej se o něj. Odmítá vypovídat. Zítra ráno ho můžete navštívit. A jinak nemáte nic, co byste mi chtěla říct, paní Monsenova? Nic. Opravdu nic. Nevzpomněla jste si náhodou, že jste včera večer jela někam autem? My teď v létě auto nepoužíváme. Přes prázdniny je v garáži u tchýně a tam já nechodím. Paní Monsenová, jistě si uvědomujete, že jestli je váš muž vinen a my máme všechny důvody tomu věřit, že mu nehrozí trest smrti ani nucené práce. Právě před hodinou jsem mu to říkal. Muž, který pětkrát zabil na ulici ženy a v zápětí na to jim roztrhal šaty, je nemocný. Když neprožívá krizi, chová se asi docela normálně. Je zajímavé, že nikdo z jeho známých nebo příbuzných se nad jeho chováním nepozastavil. Jinak bych ho dal do ústavu. Posloucháte mě? Ale ano, poslouchám, jen mluvte. Poslyšte, nebojte se někdy? Nemáte pocit, že jste byla během měsíců vystavena smrtelnému nebezpečí? Vůbec ne. Proč? A prosím vás, mluvil jste s mou tchýní? Co říká vašim myšlenkám ona, jeho matka? Protestuje. Neútočí na policii se zbraní. Tak pojď. Zůstaneš na chodbě, do bytu půjdu sám. Co si přejete, pane? Je pan architekt Monsen doma? Já nevím. Počkejte, prosím, zeptáme se milost paní. Co je Odilo? Co si pan přeje?
Dobrý den, mluvit s vaším manželem, je doma? No je doma, ale ještě spí. Včera večer dlouho pracoval. A s kým mám tu čest, prosím? Kriminální policie, komisař Maigret. Pojďte dál. Hned jste se mi zdál nějaký povědomý, pane komisaři. Znám vás podle fotografií v novinách. Odilo, vzbuďte pána, že na něj čekáme s panem Maigretem v saloně. Ano, paní. Posaďte se u nás, pane komisaři. Váš muž je zvyklý spát do 11. Pracuje často pozdě do noci. Je umělec. Byl včera v noci venku na procházce? Pokud vím, tak nebyl. V pracovně a v ložnici měl pořád světlo. Do půlnoci určitě. Vy nemáte společnou ložnici? To je přece v dnešní době normální. Má váš manžel hodně zákazníků? Na to, že není úplně zdravý, bere zakázek až moc. Promiňte, že jsem vás nechal čekat, ještě jsem spal. Dělám totiž návrhy na zařízení jednoho venkovského sídla. Hrozně to spěchá a seděl jsem nad tím skoro do rána. Pane Maigrete, čemu máme děkovat za vaši návštěvu? Rád bych vám položil několik otázek, paní Monsenová. Můžete nás nechat o samotě? Ano, pane, ale já nechápu... Prosím... Marceli, kdybys mě potřeboval, budu ve svém pokoji. Především, kde jste byl včera večer, pane Monsen? Doma, až do 2 nebo do 3 ve své pracovně. Co jste měl na sobě? Šedivý oblek, ze kterého mám teď na sobě kalhoty. Po večeři jsem si vzal pracovní halenu, protože je pohodlná. Pane architekte, máte ve své garderobě oblek ze stejné látky, jako je tenhle vzorek? Je to anglická látka. Ne, nemám. Ale dal jste si takový na podzim ušít, ne? A, už vím. To je ten oblek, co mi na saku někdo v autobuse vypálil cigaretou díru. No, tak ten už nemám proto, protože nesnesu kolem sebe poškozené věci. Už od malička. Ani hračky, ani punčochy nebo boty nikdy nesnesu spravované. Nevím, proč jsem už takový. Takže jste oblek zahodil? Do popelnice? Ne. Daroval jsem ho. Jednou večer jsem ho vzal přes ruku, šel jsem na svou oblíbenou procházku na nábřeží a tam jsem ho dal nějakému tulákovi. Jak je to dlouho? Můžete mi říct adresu a jméno zákazníka? Samozřejmě, pane inspektore. Ovšem, ten pán už je po smrti. On zemřel v Torontu. A tyhle knoflíky jste dávali na ten oblek? Původně ano, pane inspektore, ale pak si zákazník přál spíše nějaké domodra, tak jsme je dodatečně přešili. Mimochodem, právě včera tady pan doktor byl a ty modré knoflíky jsou opravdu vhodnější. No, no tak děkuji. A dávali jste na ten oblek přesně takovéhle knoflíky? Moment, kouknu se. Možná, že jo. Přesně, prosím. Jo, to jsou ty samý. Pan architekt má vkus, on hned věděl, co k čemu pasuje. Zákazník, kterému jste šili oblek z téhle anglické látky, je architekt? Jo, je to lepší, fajnovej pán. Jmenuje se Monsen. Je ženatý. Moc hezkou paničku má. Ona s ním chodí a radí mu. Já jim šiju už hezkých pár let. Znáte adresu? Je to kousek odtud, na bulváru Saint-Germain. Počkejte, najdu vám číslo. Ještě moment, abych zbytečně nezdržoval, jde totiž o dědictví za moře, víte? Je to pán spíš menší, že? Ne moc tlustý, má světlé vlasy a je mladý. Jo, to vypadá na něj. Chápu, takže zákazník nejdřív objednal a pak odřeknul. Máte látku i knoflíky na skladě a ještě jste ani nezačali šít. Děkuju vám. Jenom jestli to vyjde. Určitě jedeme na správné místo, šéfe. Uvidíte. Je fakt, že někdo jiný ten oblek v Paříži nemá. 2 inspektoři vystoupili asi před hodinou do nejvyššího patra domu. Mají tam stráž u půdy. A policejní vůz parkuje proti tomu domu. No, teď ho už vidíte. Kolik máme lidí v ulici? No to nevím přesně, 20. O, možná, že víc. A posádku sanitky. Bude to zbytečné. Tenhle typ vraha se zřídka kdy brání a nikdy neútočí na policii se zbraní. Tak pojď.
Zůstaneš na chodbě, do bytu půjdu sám. Co si přejete, pane? Je pan architekt Monsen doma? Já nevím. Počkejte, prosím, zeptáme se milost paní. Co je odilo? Co si pán přeje? Dobrý den, mluvit s vaším manželem, je doma? No, je doma, ale ještě spí. Včera večer dlouho pracoval. A s kým mám tu čest, prosím? Kriminální policie, komisař Maigret. Ne, odmítá vypovídat. Zítra ráno ho můžete navštívit. A jinak nemáte nic, co byste mi chtěla říct, paní Monsenová? Nic. Opravdu nic. Nevzpomněla jste si náhodou, že jste včera večer jela někam autem? My teď v létě auto nepoužíváme. Přes prázdniny je v garáži u tchýně a tam já nechodím. Paní Monsenová, jistě si uvědomujete, že jestli je váš muž vinen, a my máme všechny důvody tomu věřit, že mu nehrozí trest smrti ani nucené práce. Právě před hodinou jsem mu to říkal. Muž, který pětkrát zabil na ulici ženy a v zápětí na to jim roztrhal šaty, je nemocný. Když neprožívá krizi, chová se asi docela normálně. Je zajímavé, že nikdo z jeho známých nebo příbuzných se nad jeho chováním nepozastavil. Jinak bych ho dal do ústavu. Posloucháte mě? Ale ano, poslouchám, jen mluvte. Poslyšte. Nebojte se někdy? Nemáte pocit, že jste byla během měsíců vystavena smrtelnému nebezpečí? Vůbec ne. Proč? A prosím vás, mluvil jste s mou tchýní? Co říká vašim myšlenkám ona, jeho matka? Protestuje. Stejně jako vy. Smím se vás zeptat, proč se vy dvě nesnášíte? Není to důležité. Banální žárlivost matky, že jí snacha odvedla dítě. Manžela mi tedy dnes domů nepustíte? Určitě ne. Takže teď už domů, komisaři. Ne, zavolám ženě, ať mi nečeká. Lehnu si na chvíli ve služebně na komisařství. Potřebuju si připravit zprávu pro soudce Komélia, pro novináře. A zjistí mi do rána, co vydumal Mers nad tím propáleným sakem. Haló. Jean-Pierre. Co je? Říkal jsem, že chci mít klid. Ale komisaři, promiňte, že vás budím. No tak co je? Máme další vraždu. Žena pobodaná nožem, rozervané šaty. Do pádovi. Kde? Zase tam, poblíž. Montmartre. Jste někdy moc nešťastný. A proč bych měl být nešťastný? Kdy jste přišel na to, že nejste jako ostatní? Vy myslíte, že nejsem normální? Když jste byl mladý a když jste se ženil, už jste o tom věděl. Co ti myslíte? Co ti myslíte? Vy určitě víte, že vám nehrozí ani šibenice, ani kriminál. Vidíte. Mně nehrozí nic. Já jsem nevinný. Já jsem neudělal nic z toho, z čeho mě podezíráte. Jestli věříte víc nějaké pitomé káče, kterou jsem nikdy v životě neviděl, tak já vám nebudu už na nic odpovídat. Já nemám co říct. Jak chcete. Je dekorátor Monsen, pětinásobný vrah. Slíbil jste podrobné informace, pane komisaři. Jak dopadla konfrontace přepadené oběti s Monsenem? Proč tajíte jméno přepadené ženy? Zdržovala si snad vítě u někoho, o kom nemá manžel ani tušení? Madam, pánové, musíte prominout. Teď strašně spěchám. Případ bude uzavřen zítra ráno. Všichni potřebujeme spát. Chystáte další léčku? Dodržím, co jsem slíbil. Během dopoledne dostanete všechny informace. Máme vaše slovo. Máte. Opravdu chcete zavést domů, komisaři? Ne, nejdřív ještě na bulvár Saint-Germain. Paní Monsenová.
můžete mi vysvětlit, proč se můj manžel ještě nevrátil? Proč jste ho nepřivezli? Až nám uspokojivě vysvětlí určité časové nesrovnalosti. Vy si vážně myslíte, že on je ten... Nechápu. Až zjistíte svůj omyl, budete litovat, že jste mu ublížili. Víte dobře, že je slabý, že nemá pevné zdraví. Určitě těžce nese, že ho tak ponižujete. Je přece bezbranný jako dítě. Vy ho milujete? Je to můj manžel. Promiňte, ale co to znamená? Že ho milujete? Nebo že jako žena musíte stát při něm? Vysvětlete si to sám. A kde je teď Marcel? Kde bude spát? Vy už jste ho dali do vězení? Nemá s sebou ani prádlo. Je u mě v kanceláři a starej se o něj. Odmítá vypovídat. Zítra ráno ho můžete navštívit. A jinak nemáte nic, co byste mi chtěla říct, paní Monsenova? Nic. Opravdu nic. Knoflík na saku. Bylo to strašně rychlé. Měl nůž? Bylo to něco menšího než dýka. Marto, vy jste byla instruktorka juda, víte? Ano, byla. Popis pachatele, prosím. Vypadal dost mladě. Světlejší, kaštanové vlasy. Nevětší než já, tedy menší postavy. Nebránil se, okamžitě utíkal. Děláš si poznámky. Jean-Vierre. Samozřejmě. Tak dál, prosím. Co to znamená, vypadal mladě? Asi na 30. Vlasy? Bouhé, krátké? Moc krátké ne. Když se svalil na zem, vlasy mu visely přes ucho. A jak vypadal? Jako tulák, dělník, úředník, tlustý, hubený? Nebyl tlustý a vypadal nějak všedně. A Marto, jaký měl oblek? U knoflíku zůstal kousek látky ze saka. Měl stejné kalhoty? Možná, měl tmavý oblek. A nebyl to tulák, byl to někdo, o kom se říká, že je něco lepšího. Aha. Čisté ruce... A měl prsten. Určitě. Jaký? Snubní nebo s kamenem? Snubní. Určitě. Všimla jsem si, když se po mně ohnal. Roztrhnul mi sukni a bluzu vzadu a... Slečno, Marto. Běžte prosím vás vedle do kanceláře a napište mi všecko, co jste říkala. Haló? Jako svahový úkol. Ano, hned. Třeba se vám vybaví další věci. A zatím dík. Chce s vámi mluvit Luňon. Maigret. Moment, inspektore. Jean-Vierre, dej Martě psací stroj a zavolej Likasovi, ať předá všem inspektorům popis pachatele. Halo? Halo, inspektore. Loňon, u telefonu. Ano. Loňon, pane komisaři, jsem v bistru u Papouška. U Papouška, to znám. Sledovali jsme s Movoazénem směr, kudy pachatel utíkal a zdejší hostinský mi sdělil, že v době, která nás zajímá, to jest krátce po přepadení té ženy, telefonoval odtud muž, kterého žádný host nezná. Byl tu poprvé, nic nekonzumoval, šel rovnou do kabiny a tím na sebe upozornil. Jak vypadal? Byl světlovlasý, mladý, menší postavy, tmavý oblek. Já si myslím, ale to je moje domněnka, samozřejmě může být falešná, že? Pokračujte. No, že telefonoval někomu, kdo měl pro něho přijet na určité místo autem. Nás bohužel nenapadlo kontrolovat auta, kde bylo víc lidí než jeden, za to se velice omlouvám. No ale prosím vás, já to chápu. To by byl první případ, že by takový maniak nejednal sám. Ovšem, uzavíráme celý okrsek. Ano. Děkuji za zprávu, inspektore. Nechci vás zdržovat. Spojte se, prosím, s Likasem. Díky. Vstupte. Dobrý večer. Dobrý, tak co je, člověče? Spolehám na vás, merci, jako vždycky. Vykoumal jste něco? Víc uslyšíte. A lékař zjistil ještě další povrchové bodnutí a škrábance na předloktí a na rukou. Našel jí strážník. Ještě jí z rány na krku tekla krev. Zase taková hezká holka. Roztrhaný oblek, vidíte sami, prosím. Tentokrát jí rozerval sukni skoro na kousky. Kabelka? Legitimace. Měla u sebe všechno. Je to 19-letá Žanin Lorentová služka. Místo a čas odpovídá předešlým vraždám.
Způsob usmrcení je stejný. Až na ty škrábance. A má na sobě sitě modré šaty, jako měla ta předposlední oběd, prosím. A v modrém byla, myslím, i ta druhá, nebo třetí, teď bohužel nevím. Inspektore, zaříte převoz do ústavu pro soudní pitvu. Přijede za vámi služba z kriminálky. Budete společně zjišťovat poměry v rodině zavražděné, její cíl, dnešní vycházky. Vytipujete podezřelé osoby z jejího okolí. Ano, rozumím. I když... Nadám vám zprávu, kdyby se něco změnil. Fotograf, rychle! Tak co, pane Medrete? Ve vězení máte záhadného muže s kloboukem na obličeji. Máte pod zámkem architekta Monsena, který údajně přepadl na Montmartre trenérku Juda, a teď stojíte nad čestou vraždou. To už není léčka na novináře. To je průšvih, co? A jak víte, že se tady něco dělo? Jistě je pár lidí, co vědí, že je tisk k něčemu dobrý. Nejste si moc jistý sám sebou, pane Megrete? Proč tutláte, kdo je ten rozparovač? Zítra dopoledne dostanete podrobné informace. Mám něco zařídit. V 5 mě vzbudíš. Mm. Sežeň mi tady někde stroje kapěnu na holení. No. V 6 ráno pojede někdo pro obě Monsenové. Starou i mladou, a předvedem je k výslechu. Kdo má ještě pohotovost? Lopová, Hlíka. Pošli je ke mně, ještě teď hned. Potřebuju, aby mi do rána zjistili alibi. Jo. Počkej. Měla Marta při tom přepadení na sobě modré šaty? Měla. Na Montmartru další vražda! Komisař Maigret se zmýlil! 6. vražda! Štěte obzor! Ještě jednu kávu, šéf. Ne, to zatím stačí. Snídal jsi? No, už před 5. Obě ženské jsou tady. Kdy ho nebude hnát pícha, je to obyčejný zabiják a gauner. Fuj, je to vedro k tomu. Je. Kudy mám jet teď? Pořád stejnou trasou. Kudy chceš? Šéfe, já bych ten dnešek tak záporně nebral. Děláme, co můžeme. Tamhle ta panička, s tím psem. Aha. A to je taky od nás? Ne, tahle ne. Ale hodila by se, že? O ty rozměry. Ten objem. Počkej. Zastav. Neslyšíš něco? A jeď. Rychle něco se děje. Inspektor Mauvoisin, pane komisaři, podařilo se mu utéct. Pronásledujeme ho. Přepadená žena není zraněna. Je to Marta, pane komisaři. Pojďte k nám, Marto, pojďte. Před chvílí jsme ji viděli s vojákem, no, s tím snoubencem. Potřebujete mě, pane komisaři? Ne, dělejte si svoje, nezdržujte se. Zajistíme svědky. Rozejděte se, pane, rozejděte se. Dobrý večer. Nedokázala jsem ho zadržet. Sedněte si k nám do auta. Ale zůstal mi v ruce jeden knoflík z jeho saka. Knoflík? Pane inspektore, budu v kanceláři, uděláme především popis pachatele, zavolejte mi. Jistě. Chcete koňak? Abyste se uklidnila. Děkuju, nikdy nepiju, ale dám si cigaretu, když dovolíte. A jistě, samozřejmě. Tak povídejte, měla jste strach? Ani ne. Ten knoflík jsem dal Nersovi, podívá se na to. Dobře. Viděli jsme vás s nějakým vojákem. To byl můj snoubenec, sešli jsme se na chviličku. Když jsem pak šla a měla tu tmavou úzkou uličku, měla jsem divný pocit a sotva jsem přišla, chytil mě ten chlap za krk. Vůbec nevím, jak se mi podařilo, úplně vzorově, že jsem mu zkroutila předloktí. Muselo ho to rozbolet, pustil mě a praštil sebou na chodník. Šla jsem po něm, že ho zadržím, ale vymknul se a já jsem zachytila jen knoflík na saku. Bylo to strašně rychlé. Měl nůž? Bylo to něco menšího než dýka. Marto,
Vy jste byla instruktorka juda, víte? Ano, byla. Popis pachatele, prosím. Vypadal dost mladě. Světlejší, kaštanové vlasy. Největší než já, tedy menší postavy. Nebránil se, okamžitě utíkal. Děláš si poznámky. Jean-Vierre. Samozřejmě. Tak dál, prosím. Co to znamená, vypadal mladě? Asi na 30. Vlasy? Bouhé, krátké? Moc krátké ne. Když se svalil na zem, vlasy mu visely přes ucho. A jak vypadal? Jako tulák, dělník, úředník? To protože nesnesu kolem sebe poškozené věci. Už od malička. Ani hračky, ani punčochy nebo boty nikdy nesnesu spravované. Nevím, proč jsem už takový. Takže jste oblek zahodil? Do popelnice? Ne, daroval jsem ho. Jednou večer jsem ho vzal přes ruku, šel jsem na svou oblíbenou procházku na nábřeží a tam jsem ho dal nějakému tulákovi. Jak je to dlouho? 2 nebo 3 dny. A boty, které jste měl na sobě? Neměl jsem boty, měl jsem pantofle, ty, co mám na nohou teď. Řekl jsem vám už, že jsem byl ve své pracovně. Odilo! Odilo, pojďte sem na chvíli. Ano, pane. Komisař Maigret se vás chce na něco zeptat. Ano, pane. Spíte tady v bytě? Ne, pane. Mám pokoj nahoře, v 6. patře. Tam jsou garsonky pro služebnictvo z domu. Kdy jste šla včera večer nahoru? Po nádobí. Kolem 9, jako vždycky. A kde byl v tu dobu pán? V pracovně. Jak byl oblečený? Jako teď, v tom domácím. Kdy jste viděla naposledy jeho oblek s modrošedými proužky? Nevím, já totiž pánovi obleky nemám na starosti. On si je žehlí a čistí sám. Nemluvila o tom vaše paní, nebo nezaslechla jste, že váš pán si stěžuje, že mu někdo propálil sako cigaretou? To nevím. Já neposlouchám, o čem páni hovoří. Většinou se baví o věcech, kterým ani nerozumím. Dobře, můžete jít. Kdyby to nebylo tak trapné, tak já bych se docela bavil, ale opravdu nevím, proč vás můj oblek tak zajímá a už vůbec nevím, proč jste přišel. Musím vás požádat, abyste odložil pantofle a vzal si střevíce, protože pojedete laskavě se mnou na komisařství, pane Monsene. Tam se rozvíte víc. Ano, ale... Pospěšte si, prosím. Šel jsem s vámi dobrovolně. Předpokládám, že mám nárok dovědět se, proč vás moje osoba zajímá. Existuje podezření, že jste spáchal jakýsi zločin, pane Monsene. Cože? Proto vás musím vyslechnout. Určitě. To je neuvěřitelné, jaký zločin. Ale prosím, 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 já jsem k dispozici, jak je libo. Kolik je vám let? 32. Vypadáte mladší. Jak dlouho jste ženatý? 12 let. Ženil jsem se ve 20. Vy jste architekt? No, nemám diplom, nemám ani maturitu, takže používám označení dekoratér. Dávali k tomu obleku. Můžete mi říct adresu a jméno zákazníka? Samozřejmě, pane inspektore. Ovšem, ten pán už je po smrti. On zemřel v Torontu. A tyhle knoflíky jste dávali na ten oblek? Původně ano, pane inspektore, ale pak si zákazník přál spíše nějaké domodra, tak jsme je dodatečně přešili. Mimochodem, právě včera tady pan doktor byl a ty modré knoflíky jsou opravdu vhodnější. No, no tak děkuji. A dávali jste na ten oblek přesně takovéhle knoflíky? Moment, kouknu se. Možná, že jo. Přesně, prosím. Jo, to jsou ty samý. Pan architekt má vkus, on hned věděl, co k čemu pasuje. Zákazník, kterému jste šili oblek z téhle anglické látky, je architekt? Jo, je to lepší, fajnovej pán. Jmenuje se Monsen. Je ženatý. Moc hezkou paničku má. Ona s ním chodí a radí mu. Já jim šiju už hezkých pár let. Znáte adresu? Je to kousek odtud, na bulváru Saint-Germain. Počkejte, najdu vám číslo. Ještě moment, abych zbytečně nezdržoval, jde totiž o dědictví za moře, víte. Je to pán spíš menší, že? Ne moc tlustý, má světlé vlasy
a je mladý. Jo, to vypadá na něj. Chápu. Takže zákazník nejdřív objednal a pak odřeknul. Máte látku i knoflíky na skladě a ještě jste ani nezačali šít. Děkuju vám. Jenom jestli to vyjde. Určitě jedeme na správné místo, šéfe. Uvidíte. Je fakt, že někdo jiný ten oblek v Paříži nemá. Dva inspektoři vystoupili asi před hodinou do nejvyššího patra domu. Mají tam stráž u půdy. A policejní vůz parkuje proti tomu domu. No, teď ho už vidíte. Kolik máme lidí v ulici? No to nevím přesně, 20. O, možná, že víc. A posádku sanitky. Bude to zbytečné. Tenhle typ vraha se zřídka kdy brání a nikdy neútočí na policii se zbraní. Tak pojď. Zůstaneš na chodbě, do bytu půjdu sám. Co si přejete, pane? Je pan architekt Monsen doma? Já nevím. Počkejte, prosím, zeptáme se milost paní. Co je odjelo? Co si pán přeje? Dobrý den, mluvit s vaším manželem, je doma? No je doma, ale ještě spí. Včera večer dlouho pracoval. A s kým mám tu čest, prosím? Kriminální policie, komisař. Od okamžiku impulzu k uskutečnění násilného činu může uběhnout velice krátká doba, ale i několik hodin. Na dny se takový interval počítá málokdy. Děkuju vám. Děkuju. Vraždil vždycky večer. Nikdy ne po 11. v noci a nikdy ne před 9. Všechny vraždy byly v okolí Montmartru. Evidentně výborně zná všechny ulice a uličky, aby mohl rychle po činu zmizet. Znamená to, že na Montmartru bydlel, nebo bydlí, nebo pracuje. Když říkáte, že od impulzu může uběhnout i několik hodin, dalo by se také předpokládat, že bydlí jinde, v jiné čtvrti. Čistě teoreticky. Popud neboli impuls, jak říkáte, může dostat kdykoliv během dne. A jestli čekáš, bude šero, důkladně si svou příležitost, například alibi v rodině, připravit. To hraje i s naší lečkou, pane komisaři. Jestli zatčení falešného vraha zapůsobilo, můžeme dnes večer mít, abych to nezakřiknul, můžeme mít naději. Je to velká odpovědnost. Naše policistky mají speciální kurzy sebeobrany a výcvik. Kolegové obsadili i hotely, pokoje z okny na ulici. Na Lapoa jezdí jako opravář v monterkách na motocyklu. A inspektor Loňon převlíknul pár svých lidí za kamelty večerních vydání. A tak dále, a tak dále. Jsem vám i nadále kdykoliv k dispozici, pánové. Odpoledne další výsled. Komisař Maigret je přesvědčen, že už ječí vraha. Večerní vydání. Svědek nebo vrah? Čtěte naši reportáž. Muž bez obličeje. Vrah konečně za mřížemi. Je o maniaka z Montmartru. Budou mít pařížské ženy konečně klid? Co dělá pařížská policie? Viděl jste ho? Koho? No toho ožralu pod Lucernou. No a? No to je přece kolega Didier. Hrozně rád se přestrojuje a předstírá, že má opici. 10:45. Ještě čtvrt hodiny a začnu mít jistotu, že všecko bylo na drach. Ale šéfe, vždycky vraždil do 11 hodin. To přece neznamená, že nemůže udělat výjimku. Není to naše Marta? Tamhle, jak se líbá pod stromem s tím vojákem. No, to je snoubenec. Asi doprovodil do služby. Co mám z toho teoretizování a z těch konzultací? Vrah nemá vzpomínky na dětství, drží prázdniny někde u moře, nikdy nebude mít potřebu sebeuplatnění. Vzbudíš. Sežeň mi tady někde stroje kapěnu na holení. No. V 6 ráno pojede někdo pro obě Monsenové. Starou i mladou a předvede mi je k výslechu. Kdo má ještě pohotovost? Lopová, Hlíka. Pošli je ke mně, ještě teď hned. Potřebuju, aby mi do rána zjistili alibi. Jo. Počkej.
měla Marta při tom přepadení na sobě modré šaty? Měla. Na Morbartlu další vražda! Komisař Maigret se zmýlil! Šestá vražda! Štěte obzor! Ještě jednu kávu, šef. Ne, to zatím stačí. Snídal jsi? No, už před pátou. Obě ženské jsou tady. Sedí vedle v kanceláři. A co? No nic. Mlčí. Dal jsem jim na stůl noviny, aby viděli titulky o vraždě. Ale nic, nic. Jako by se neviděli a neznali. Jo, volal vás soudce Comelio. Řekni mu, že nevíš, kde jsem. No samozřejmě. Chcete teď slyšet hlášení? No tak začni. Víš něco od Merse? Ano, vím. Vzkazuje, spálenina na látce Saka není v době zkoumání, to je dneska v noci, starší než 12 až 24 hodin. Čili ten, kdo předevčírem měl v úmyslu zavraždit Martu, měl Sako ještě nepropálené, pravděpodobně ho záměrně poškodil a zahodil až ráno. No tak dál, jaké mají na včerejšek alibi obě dámy. Moment, šefe. Tady. Inspektoři Líka a Lapová nedošli k žádnému jasnému výsledku. Matku neviděl nikdo odcházet nebo přicházet. V žádném krámě na Montmartru večer ani ráno nenakupovala. Má totiž od svého domu vlastní klíč. A mladá Monsenová? V domě na bulváru Saint-Germain otvírá, zavírá domovnice. Večer zamyká v 10:30. Ráno otvírá v 17:30 kvůli popelářům. No, to by sice odpovídalo časovému určení dřívějších vražd, ale tahle poslední ta se odehrála k 11. hodině, takže... Dobře. A tentokrát mě musíte omluvit. To je škoda. Dostali jste záznam okolností všech pěti vražd, znáte nacionálie všech pěti mrtvých žen a zatím víc informací pro vás nemám. Pane komisaři, soudce Comelio je pověřený vyšetřováním vražd na Montmartru. Může nám on říct o dnešním výslechu něco víc než vy? Obávám se, že ne, výslech jsme zatím nehodnotili. Takže to byl výslech. Omluvte mě, madam. Příště vám to vynahradím, teď spěchám, mám povinnosti. Přeju vám hezký zbytek večera. A zítra? Uvidíme. Poloučím se. Mám poslat pro pivo a pro sendviče? Ani ne, stavím se někde cestou. Jasně. Jo, šéfe, Mazeta spí na služebce. Řekli jsme si, že zítra dopoledne vám ho předvedeme v želízkách. No to je vyloučeno. Proč? Musí držet klobouk před obličejem. A dejte mu dvojnásobný doprovod, aby někdo z reportérů mu ten klobouk nestrhnul. Zajistí, aby se o výslechu dozvědělo co nejvíc novinářů. Můžeš upozornit televizi, rozhlas. Jasně, spolehně to se, šéfe. Mluvil jste už se soudcem? Pan Comelio dokonce svolil, aby nám policejní prefekt dal k dispozici několik žen z policejního sboru. No ne. Jean-Vierre, musíš zařídit, aby se z nich vybrali ty, které se nejvíc podobají typu zavražděných. To znamená od pasu dolů. Ty, no, kyčle. Já rozumím. Abych tak řekl, trochu kulatější. A samozřejmě bereme jenom dobrovolnice, bude to riskantní. Kdy vyhlásíme pohotovost? Na večer, řekněme v 6. A teď se jdi domů vyspat. Zítra toho moc nenaspíme. A ráno nemusíš chodit brzo, stačí v 11. Budu tady mít návštěvu profesora Tissota. Ano. Říká se, že pan primář je fajn chlap, úplně normální. Jako by ani nebyl psychiatr. Slyšel jsem ho jednou jako experta u soudu. A... Tak jestli tě to zajímá, přijď. V 9. Ranní vydání! Svědek nebo vrah? Komisař Maigret vyšetřuje! Kupujte obzor!
schvaluju, pane komisaři. Kdybych byl na vašem místě, asi bych postupoval stejně, leda, že bych se bál rizika. Nebál. Ležela by na vás odpovědnost jako na mě. Dneska to musí skončit. Jacka Rozparovače a jeho sérii vražd do dneška nikdo nevysvětlil, šéf. A takových vrahů bylo víc, takže náš eventuální neúspěch by přece nebyl první. Ale nesejčkuj. Jsem rád, pane profesore, že jste potvrdil mou teorii. Ano, ano, může se stát, že jakmile se vrah dozví, že byl zatčen někdo jiný, že se někdo zmocnil činu, který on pokládá.